Potřebujete něco? Haló? Seš máma Šimona, ale tam to končí, rozumíš? Dobrej. Hinku, prosím tě, uklidni se, ano, sedni si, můžeme si o tom popovat. Přestaňte mě potravovat! Já se ale nedělám stranu, ještě jednou a volám policii. No, čau, děláš si srandu, doufám. Ale opravdu ne. Já tam prostě žádnou bombonéru nenechal, Adam. Nedělám si srandu. Ale vždyť tam byl vzkaz. Cože? Počkej. Bylo tam srdíčko. Já to ale fakt nebyl. Já myslel, že je to od tebe. Počkej, a nebylo na tom vzkazu ještě něco dalšího? No, byl ta... Halo? Adame? Adame? Co se říká? Adame? Adame, já ti nerozumím. Halo? Adame, jsi tam? Adame? Adame? Halo? Halo, Adame? Halo, jsi tam? Adame? Slyším nějaký zvuky, ale nevím, jestli se něco děje. Adame, ozvi se. Já tam slyším nějaký zvuky. Adame, seš tam? Halo? Adame? Co to bylo? Halo? Tam se tam někdo je. Halo? Adame, kdo? Adame? Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video. Mhm.